za ty. No takhle. No, Myslím, že o tom sporuji něco, co bylo. Ok, sa páči, začína sa hrať posledný písmeno. Keď sa náhodou ohrám, ale spomília, tak strieda Michal alebo Geňo, alebo to bude trošku dlhšie trvať, tak zvoním a takisto. Nech sa páči, začíname teď. Můžete se té krabice už pustit? to těžko. O cože víme, co je vevnitř? Řekl bych, že tam bude mít spodní prádlo. O, tak to by byly ale haldy spodního práva. Ale určitě krajkový moci na to potrpí. Ví? Taková není. Takže Míša, on jí umí. Ano, tak jí vždycky jde Míša. Nech sa páči, možno to bude znova na teba. I krajkový, i pletený. Izop by tam mohl být, ten obvodní prádlo. OK. Jak řeknu, zkoušíš potom, chytneš to do ruky, i perit na něj platí. I perit. Poslouchej, zkusíš tady. Tak a dám, vyšlo zase na teba. Nech sa páči na tvrdé I. Ivetu Simonovou bychom měli zavřít. To myslíš vážně?